Jizerské hory, hledání divé Máří, 2. a 3. listopadu 2018. Přešel tě humor. tak přijdeš zblízka, tak mě zaskočíš. Zase to trošku. Jsem se trošku zamyslel. Jsem se ztratil. Tyvě, já mám pánové dvě karimačky. Dneska se nebude spát jak králově. Tak mě ti jednu počinu vybrázíme. Nejkritičtější je to hospoda. Já vím, tak já musím zvolat. To doma byla jedna taková slabá, to měl Nikola. Taková si vyprala hezký, ale bylo. Potom nás Miloš odvedl za neustálého mrholení do lesa. Okolo krásného vodopádu. Několikrát naše parta překonala potok. Já funil stále vzadu, protože jsem už starý dědek. A Miloš potom našel místo na bivak. Mezitím se rozpršelo a Milošova plachta plnila svoji funkci. Já za to udělal pro tátu a pro sebe ohrádku z kamenů, protože o tatu nepotřeboval. Na víno nebyla chuť a kluci měli stejně pivo. O to na chvilku zaplnil přístřešek vůni z řeznictví, když večeřel studeného buřta. Miloš dal piva dvě a jako správný horal, který šetří teplo ve spacáku, šel močit až ráno. Ty jsi taky měl vylézt a obejít to, jak to máme hezky postavený. To už jsem udělal v noci. V noci? Ty jsi nebyl venku? No než jsme šli spát. Jo, no teď je to úplně jinak vidět. Jasně. Po snídani a nezbytném pivu já měl taky celé dva loky. Jsme v autě nechali spací věci a vyrazili k tomu krásnému vodopádu na malém sloupském potoce. Takhle si škrbili prostě na dlavo.
Ale. Tady jsem Milan, a já mám kníha. Jsme říkali, jak on to říkal. Jo. Lezecký nejhodnotnější lezená v roce 1895. A je možný, že ji ani nenajdeme. Následovala cesta po zelené značce kolem Sloupského potoka. Cestou k vodopádu Ota zahlásil. By se mohl táta zase vykoupat v rámci dodržení tradic. Výšlap pozlené a následně požluté byla pro moji tělesnou schránku utopiny. Miloš, ten démon, neustále odbíhal fotit okolní flóru a šutry s vodou. Yeah.
Cesta nás zavedla k vodopádu Velkého Štolpichu, protože tam chtějí kluci v zimě ledovat se sekirama. Po cestě byl hezký bivak pod kamenem a deska na šutru a informační cedule o Sisi, kterou tenkrát zapíchli pilníkem. Po návratu jsme u Sisi dali oběd z vody z potoka, kdy o tam měl obavu o svá střela, ale nakonec to dál. Bohužel jsme došli k zjištění, že nástup k našim skalám se jednoduše začne od bivaku pod šutrem. Milan tam odtud asi chodí taky. To si musím pomyslně sypat popel na hlavu, protože jsem nedokonale připravil a špatně zajistil metodickou příručku. Výstup od bivaku k jeskyni věži vedl Miloš a já se vlekl s hrnkem s kafem v ruce na chvostu. Víš, a tady vlevo by to šlo? Takhle, tam co máš ty polivý ruce. Tyhle, to je dobrý tady, ty krása. Posvět takhle tam nahoru, tady je ty díry. Ty vole. Takže tady oni posypnu tam, nechci ty obliče koupně. Tam lezli, ne? No já nevím, myslím, že to obliče. To je jediná možnost, no, ještě, tam nahoru někam. No, do zádu. No a ještě je něco tady, nějaký kum. Dá se někam jít nebo ne? Ne, tady končím jenom na takový. By to bylo bylo právě. Tady je kruh nahoře. Tady pozdně kruh. Já jako pěšky se nedostaneš. Ne, tady bych musel to obejít a tam bych se... Já jsem se sešel do toho bágu, tyjo. Tam tady bychom se dostali někam třeba tady na tu terasu, jako jo, víš, tam jako potolo, nebo tam kousek nahoru, a nevím. Jako tím kovinem taky by se dostaneš tady nahoru, ale zase nevím, jestli to třeba přístupný z druhé strany. Tak jdeme na náš cíl. Jeskyní věž byla super, ale máří bylo těžké najít. Po nezbytném kakání, kdy ota, který chtěl mít soukromí, se stoupil až do údolí, a mohl svůj produkt řádně zahrabat. Zatím jsme s Milošem koukli na video a zjistili nezbytné záchytné výchozí body pro nástup do mnou vybrané cesty. Po Otově návratu z údolí bylo potřeba sestoupit a obejít pás skal. Pak jsme našli strážce divé máří a následně i divou. Nástup na cestu našel Ota. Potom už následoval jen výstup Pihlíce krásné máří.
cestou, už za tmy, po červené, žluté a zelené značce, kdy chtěl Ota pořád chodit nějakou zkratkou, se vedl rozhovor o Šimkovi s Grossmanem a Františko Ringo Čechovi. Od vodopádu k Sisi byla cesta plná kluských kamenů a Miloš tady měl dokonalý pád. Pak už jen cesta domů, kde já šel brzo spát a myslím, že ani injekce od paní doktorky by nepomohla.